Ahoj krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude o mojí aktuální sbírce štětců, kterou teďka mám a mám jich teďka docela dost a čau. Mám jich teďka docela už dost, ale pořád málo, znáte to. tady jsou všude pavučiny. Takže štětce skladuju takhle tady v těch držácích na tušky, ale chtěla bych si pořídit takový ty pěkný a všemi otřepaný kyblíčky, nebo takový ty květináčky z IKEA, ty se mi hrozně líbijou. Takový ty menší, ale. A já mám trošku jako IKEA z ruky, nebo prostě blbě dostupnou. Do Brna jako nejezdím často a navíc jako tak prostě blbě se tam dostává, takže jsem tam byla zatím jenom jednou v IKEA a boží. Já tam chci zase. Takže musím překecat asi naše, aby mě tam jako vyvezli. Já si sama netroufnu, fakt do Brna, opravdu ne. Takže takhle. No a já nevím, jestli to mám řadit podle značky. Možná podle značky to seřadím. Nebo ne. asi to dám spíš prostě na oči, na tvář. Takže začneme těma na oči. A začneme blendícíma štětcema, který, jako bez kterých já se už fakt neobejdu a potřebuji prostě kdykoliv. A mám jich hodně, ale furt jsem netrefila na ten úplně ten top, ten pravý, který bych jako potřebovala. Už tady není žádný blendící? Ne. Takže tohle jsou takový ty štětce na blendění a tak. Jako první tady mám tady ten tlustej od Brush Artu, který jsem dřív používala do záhybu oka pořád, prostě na takovou tu přechodovou hnědou barvu. Je super, má krásně jemný štětinky, nepelichá. Aha! Jsem se lekla. A fakt je dobrý, a teďka ho docela používám na rozjasnění takhle. Vždycky na rozjasnění, on je takový hodně tlustej, takže na ty lícní kosti je suprovej. I do toho záhybu, ale na to už mám teďka lepší, takže používám spíš na rozjasněvač. Pak je tu tady tenhle ten contour shader od Zoevy, ten je takhle zkosenej, je jemňoučkej. Pořád jako já ho tolik nepoužívám. Nevím proč, mohla bych zase, protože on je fakt úžasně jemňoučkej, ty stíny krásně rozblendí a nanese. Už jsem ho dlouho nepoužila, takže začnu zase používat, ten je fakt superový, nepelichá, fakt vůbec je kvalitní. Ještě aby ne, za tu cenu. Pak je tu tady ten crease brush od Zoevy. Je to z té bambusové sady, která jako mě fakt mrzí, že ji přestali prodávat, protože to jsou fakt superový štětce. To byla úžasná sada. Jsem ráda, že ji teda mám. A kdo ji nevyzkoušel, tak mě to mrzí, protože je fakt superová. Takže tenhle z té řady je krásný chlupaťoučkej. Ten tolik nepoužívám, protože mně přijde takovej tvrdší, takže mě docela i dře oko mi tak přijde. Zrovna tady tenhle ten mi úplně nevyhovuje. Ale jako dá se to, když chci rozblendit takový ty ostrý hrany, tak tenhle na to dobrý. Pak tu mám Blending Eye Brush od Elfu. Tady tenhle ten bílej. Ten mám hrozně ráda, on teda jako docela pedichá, už se mi několikrát to spadl, ty štětce jsou hrozně nekvalitní, ale já ho mám hrozně ráda, protože já nevím, mně se s ním dobře pracuje, i když je nekvalitní, ale když to slepíte, zase to funguje dobrý. Takže s tím se mi pracuje fakt dobře, hezky stíny rozblendí, do vnějšího koutku oka je superovej, nanášení tmavšího stínu do vnějšího koutku taky perfektní, ten mám hrozně ráda. Pak tu mám tady tenhle ten E3 blending brush od Moa. Ten teda nemám ráda vůbec, protože mi přijde jako i tvrdý, blbě se s ním pracuje, moc dobře neblendí mi přijde, on takhle vypadá hezky, ale ty štětinky jsou prostě takový jako tvrdý, jo. Ale jako občas ho použiju takhle taky na rozblendění takhle těch záhybů. Pak tu mám od Hakuro H79, je to tady tenhle ten a ten je prostě boží, ten teďka používám při každém líčení, takhle do toho záhybu oka. Prostě úžasný, štětinky z něj nepadají, má přírodní štětinky,
krásně rozblendí, nanese, je precizní, je takový úzký, takže se dostanete přesně tam, kam chcete. Takže ten můžu jedině doporučit. A pak tu mám od Hakuro H77, který je teda blendící. To je prostě ten pravý blendící štětec, který vy potřebujete. Je takhle střižený lehce do špičky. Je úžasně jemňoučký, taky myslím přírodní nějaká koza. A fakt úplně skvěle se s ním pracuje. Já to používám vždycky jako do záhybu oka na přechodové barvy. Dá se, když tolik netlačíte, tak se dá fakt i precizně nanést třeba do vnějšího koutku oka. A taky nepelichá. Ten je prostě perfektní, asi nejlepší tady z těch blendících štětů, co jsem vám ukazovala. Pak tu mám už takový prostě různý a ty vám ukážu teda postupně. Jako jeden je tady shader brush od Zoe, zase z té bambusové sady. Ten teda na stíny úplně moc nepoužívám, mně přijde takovej strašně jako velikej. Oproti mému oku je takovej hrozně tlustej, takovej prostě velikej a pokud nechcete mít úplně přes celý víčko stíny, tak tenhle úplně precizní není, mi přijde. Takže ten tolik nepoužívám, navíc je takovej hodně jako tvrdej. Jako, nevím, ten mi přijde takovej moc tlustej na stíny. Ovšem, Small Shader Brush je taky od Zoevy, ten je už úplně perfektní, je maličkatej, krásně si s tím dostanete kam chcete, nanesete přes celý víčko stíny, ten já mám hrozně ráda na nanášení stínu přes celý víčko, nebo na rozjasnění do vnitřního koutku pod obočí, na to je úplně perfektní, je skvěle střižený, taky nepelichá, ten je boží. Pak, který používám nejčastěji na stíny, je to Essence, tady tenhle ten. Já ho mám hrozně ráda na to, že je tak levný, je fakt úžasný. Je měkoučký, prašu. Fakt hezky nanese stíny, udrží je v sobě, takže je pak nanesete i dobře vlastně na to víčko. Takže ten mi vyhovuje moc a bez něj už ani ránu, jako používám ho fakt denně. Pak stejný případ skoro jako ten shader, ten větší shader od Zoevy, je tady tenhle, ten byl myslím v časopisu Marionette, nebo jak se to jmenuje, ten už je trošku možná lepší, protože je maličko menší, víte, že je o maličko menší, takže se mi s ním teda pracuje trošičku líp, mám ho ráda na nanášení třeba takových těch tuších stínů, nebo ne tuších, jako krémových stínů, nebo takových těch bází a co chceš? Víš? Ne? Nežer mi štětce. Odchod. Takže ten mám ráda na použití třeba takových těch krémových bílejch stínů, bází a tak. Takže ten je super na takový ty tekutější věci. Pak tu mám od Brush Artu, tady tenhle ten štěteček, nevím, jak se jmenuje, nevím, co to je. Je to asi na oční stíny a ten je taky super, jenže je takový vlastně takový tlustší. Ale mám radši ten od Essence, který má trošku delší štětinky. Tady ten, tímhle se dá dobře do vnějšího kutku nanést stín, takže takhle. Ten nepelichá, ty štětce od Brush Artu jsou superový. Pak tu mám tady ten blendící štětec od Essence. No, to je katastrofa, ale já ho jako používám, jo. Dneska jsem ho používala tu zelenou, třeba do vnitřního koutku si s ním ráda nanesu stíny, ale nic víc s ním asi nedělám, vždycky jen do vnitřního koutku oka, protože on je takový hrozně drsnej, prostě se s ním špatně pracuje, takový moc tvrdý na oko, že to dře. Nějaký Foreo Beauty, jsme na nějaký štětec, to je hrůza. Ale občas ho používám jako na rozjasňovač pod obočí, na to je dobré, jinak jako na stíny určitě ne. Pak tu mám Smudge Brush od Elfu, ten je úžasný, ten používám taky denně, ten používám na spodní linku, na rozmazání. Ten je úžasný, nebo pokud si děláte třeba černou linku na vrchní, jako pomocí tušky a chcete to trošku rozmazat, tak tenhle je na to úžasný. Takže ten můžu doporučit, tenhle už je kvalitní. Ten už vypadá trošku kvalitnější než ten minulý, tenhle je takový pevnější. Ještě mi z něj taky nic nevypadává. Ten je super.
Pak tu mám Crease Brush od Elfu, to je takový maličkatý, já ten taky používám hrozně moc často. Je to malá verze tady tohohle. A ten používám buď na spodní linku, nebo do vnějšího koutku oka, do toho vnějšího Včka. Hezky se to s ním rozmaže, takže ten taky v mém líčení už tě nikdy nechybí. Je ten pavouk, dobrý. Pak tu mám eyeliner brush. Nechápu, že tohle to někdo může použít na linku. To je strašně tlustý. To se prostě nedá použít na linku, ale mám to strašně ráda na použít, když používám třeba na spodní linku nějaký tmavší stín nebo jakýkoliv stín hnědej třeba, tak na tu spodní linku je úžasný, dobře se s ním pak jezdí po tom víčku. A na to je dobrý, ale na linky černý určitě ne. Pak to mám zkosený od Zoevy Line Brush, ten je úžasný. Musím se přiznat, že linky se s ním nikdy nenanášela, takže nevím. Ale já ho používala zaklnutě jenom na obočí, na což je úžasný, ale teďka jsem si oblíbila jiný na obočí a tenhle používám třeba, když si dělám jenom linku pomocí stínu. Pak je tu Eye Blender od Zoevy, zase z té bambusové sady. Ten teda moc rád nepoužívám, protože mně to přijde takový jako divný. Hrozně blbě se s ním pracuje, on je takový divně špičatej. A špatně se s ním prostě ty stíny nanáší, jako, nebo já nevím, jestli to nanáším prostě ním špatně, nebo já nevím, ale ani do toho vnějšího koutku mně přijde strašně tvrdý a udělá pár čmouhy. Takže ten úplně dobrý není. A tu mám nějaký na linky taky z toho Marionette. Ten je docela dobrý. Nejoblíbenější štětec na linky je tady tenhle, ten od Essence, tady ten zkosený, ten je tenoučkej, uzoučkej, krásně se dostanete až k řasem, takže vám udělá tenkou, precizní linku. A teďka ho používám teda na obočí a na obočí je úplně luxusní. Prostě se dostanu kamkoliv, je to tenoučky, takže perfektně vám obkreslí obočí. Takže ten je úžasný, ten doporučím maximálně. Tak je tu nějaký Narty. Já tady ty štětečky Narty nepoužívám. Tady ten je na linky od Maybelline. Takový ten k těm linkám, ten taky moc ráda nemám. A pak tady mám nějaký na nehty a tím se dobře linky nanášej. Tak a to byly teda všechny na oči. Takže jdeme na tvář. Jako první tady mám Stippling Brush od Elfu. Je to hodně takovej smeták, jo. Určitě bych to nedoporučila na make-up, protože tím to za boha nerozetřete, ono to vám udělá takový ty čáry těch štětinek, vidíte, že ani není moc hustej. Ale na co je úžasný, je teda na tvářenku nebo na bronzer. Tím to krásně rozblendíte. Vidíte, že já mám teďka nanesenou tvářenku, teďka ho používám na tvářenku. Krásně ho rozmaže, nedělá čmouhy, takže Jenom na tvářenku nebo i na pudr se dá, takže no to je dobrý, ale na make-up určitě nedoporučím. Tak tu mám Small Stipple Brush, taky od Elfu. Ten je úžasný na tvářenku i na make-up, trvá to si to trošku díl, protože je maličkej a je krásně hustý, takže tímhle make-up rozetřete úplně bezvadně, na to doporučím, nebo nějaký krémový tvářenky, cokoliv krémovýho s tímhle rozetřete, i pudrovýho. Fakt doporučuji na tu tvářenku i na ten bronzer, na to je úžasný. A používám ho taky skoro každý den. Pak tu mám buffer od Zoevy. Asi má být na nějaký minerální make-up. Já ho dřív používala úplně na make-up. Rozetíral se to s tím docela dobře. Ale teď už ho ani nepoužívám na nic, takže našla jsem si totiž jako lepší náhrady než za to. Nevím, teď ho na nic nepoužívám. Pak tu mám od Hakuro H21, je to tady tenhle ten blush brush. Je úžasně chlupaťoučkej, trošku pelicha, protože jak je to přírodní vlas, tak ne, že by pelicha, ono se to jako ulamuje, tak jak vlasy prostě, je to přírodní, takže se to prostě třeba třepí, láme, to je jasný, ale je krásně hustý, úžasně se s ním nanáší tvářenka,
Ne, tvářenka ne, na tvářenku ho nemám ráda. Mám ho ráda na bronzer. Ten používám denně na bronzer a pak se dostanu krásně pod ty vícní kosti. Na bronzer je úžasný a teď už nic na bronzer jinýho nepoužívám. Takže tenhle je boží. Pak tady mám Hakuro H50S, je to menší verze nějakého jejich štětce na make-up a ten mi prostě změnil život, já už nic jiného na make-up nepoužívám. Nikdy jsem neměla tak krásně rozetřený make-up jako pomocí tohohle štětce. Je úžasně hustý, takže vám krásně sedne na pleť, dobře to klouže, je úžasně jemňoučký, nepelichá a zapracuje make-up úžasně do pleti. Takže kdo hledáte nějaký štětec na make-up, tak tenhle určitě doporučím, ten nejlepší štětec na make-up, jaký jsem kdy měla. Pak tu mám nějaký foundation brush od zase Zoevy, ten docela používám třeba na rozlišení korektoru pod očima, ale určitě ne na make-up, na to nemám ráda tady tyhle ty štětce, nemám ráda na make-up. Taky, mně se s tím hrozně blbě pracuje, než to dozasete, to je jak když natíráte plot. Ne, ale na korektory super. Pak tu mám blush brush od Elfu. Tenhle zákonitě používám na pudr pod očima, nebo i celkově si s ním pudruju celý obličej. Ono se to s ním dobře zaťupká, dopletí, že se vám to tam tak jako uchytí a pak to drží. Takže tenhle doporučím, ale na tvářenku je docela na prd, na tvářenku vůbec nepoužívám. Mně se s ním blbě pracuje na tvářenku, ale na pudru je úžasný. Pak tu mám blush brush od Ebelin, ten je taky skvělej. I na bronzer, i na tvářenku, krásně se to s tím rozetře, má úžasný jemný štětinky. Na to, že to ještě ty z Rogerky, tak je opravdu úžasný. Hrozně dobře s ním pracuje, dobře rozmaže, nedělá čmouhy, fleky, nic takového. Takže ten je úžasný, nepelichá, bezva. Pak je tu powder brush od Zoevy, ten používám samozřejmě na pudr, takže normální, nevím, co k tomu říct, ale dobře se s ním pracuje, ten je dobrý. Já už to se snažím urychlit trošku. A pak tady mám blush brush od Zoevy, ten nepoužívám teda vůbec, protože mě se s ním blbě pracuje na tvářenku. Nevím, našla jsem si lepší alternativu, jak na nic tvářenku, a tímhle to teda není, no. Nepoužívám ho teďka na nic. Pak tady mám fan brush od Zoevy, ten používám na rozjasňování, vždycky takhle na vršky lícních kostí, ten je super. Jenom je teda hodně jako úzký, to je jako nic, to je prostě, jo, takže na nic jiného se určitě využít nedá, ale na rozjasnění je super. Pak tu mám concealer brush od Zoevy, zase ten používám vždycky, když mám takový ty tuhý korektory, nechci je nanášet prstem, takže si do toho vždycky hrabnu tím štětečkem, nanesu kam potřebuju a pak to zapracuju teprve houbičkou. Ten je dobrý na vydlábnutí. No a to poslední štětec a je to tady tenhle ten Stippling Kabuki od Zoevy. Ten používám jedině na pudr, protože je veliký, takže máte hned zapudrováno. Pokud chcete něco rychlého, tak tenhle je úžasný, je měkoučkej, hustej. Vidíte, že jo, když to srovnám s tímhle, to je úplně něco jiného, tohle je úplně pff, a tohle je fakt úžasný. Takže na pudr bezva. No a tohle byly teda už všechny moje štětce. Mám jich docela dost, ale furt ráda zkouším nějaký nový, asi najdu třeba nějaký lepší než tyhle. A teďka jsem si jako oblíbila, už jsem si zajela takovou tu moji rutinu, který štětce ráda používám, na co. Většinou na co vůbec učený nejsou, ale to vůbec nevadí. Hlavně, že mi vyhovujou, že jo? No a tohle už je teda celý video. Já doufám, že se vám líbilo, bylo trošku delší. A já se jdu napít, protože mi fakt hrozný vedro. Takže mějte se krásně a zase příště. Ahoj! Vodu! Benny, pojď sem! Pojď sem! Pojďám. Jo. Ne. Až jim to pomoci. Ne. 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 Ne
Fají? Jú. Víš, že tyhle jen tě měl? Můj pečinku. What? Nelizej mi nohu! Fuj! Úplně... Ah! Ble! Jsi mě chtěl schladit, viď? Jsi chtěl schladit, Benny? Jo? Fuj! Benny!